Fotbalisty zbrojovky Brno na Ondrášovka Cupu najdeme ve stříbrné skupině. Kluci, který zápas byl podle vás zatím váš takovej nejpovedenější tady na turnaji? Proti Sigmě. A co se v tom zápase dělo, jak probíhal? Že jsme dali přímáku přes celý gól třeba. A kdo ho dával ten gól přes celé hřiště? Jo, a to bylo teda, jak se celá ta situace se běhla? Láďu sfaulovali a já jsem to kopal a dal jsem z toho góla. Ale neplatil. Jak to, že neplatil? No, protože to bylo nepřímej. Já jsem i dal při celý gól, ale z půlky hřiště. A ještě někdo dával třeba nějaký pěkný gól tady na turnaji? Láďa určitě. Třeba já jsem proti Mladé Boleslavi jsem z příbáku dal gól, že si to sám odrazil golba do šibenice. Taky si dával nějakou gól? Já jsem si udělal dva kroky z auta a kopal jsem a trefil jsem hlavičku a byl to gól. A kde máme brankáře? Tak brankář není, tak... Pojď sem, brankáři! Řekni nám, měl jsi nějaký pěkný zákrok během turnaje? Že jsem to hezky vyrazil. A proti komu to bylo? Nevím. A jak se vám jinak kluci celkově líbí tady na Ondrášovka Cupu? Výborně! My jsme dělali blbosti! Ještě, cože jste? No, hotelu jsme dělali blbosti! Dobře, a kluci máte... Mají to tady hezký.